No, to se snad vytahá. Dotykáč. Ahoj, já jsem Steak a dneska jsem si pro vás připravil aplikaci, která se jmenuje Size ID. Tahle aplikace ti fakt hodně usnadní nakupování oblečení. Určitě se vám stalo to, že si do nějakého obchodu jdete koupit tričko, je tam napsaný L-ko a přitom je vám to velký a v jiném obchodě je zase napsaný L-ko a já mám to malý. A kdo se v tom má vyznat? A jak tohle vlastně celý funguje? Je to úplně jednoduchý. Vybereš si druh oblečení, tak, vybereš si pohlaví. Ha, je tam napsaný kůň? Není. Tak princezna. Kategorie. Jestli chceš spodky, tričko nebo třeba kalhoty, tak dáme třeba tričko. Při prvním použití se změříš a pak už si jenom budeš vybírat velikosti oblečení. Přes hrudník 108, přes pas 96, no to bych měl trošku zubnout. A boky, pojďme, kolik boky, no? 110. L-ko. Obvod hrudníku spíše volné, obvod pasu spíše volné. Ha, obvod boků sedí perfektně. XS, velmi těsné, velmi těsné, velmi těsné. Chápu, no dobře, tak jsem tlustej. Hele, XL-ko by ještě jako, to je takový volnější. Size ID má ale jednu nespornou výhodu. Nevím jak vy, ale já třeba oblečení kupuji i jako dárky pro rodinu nebo kamarády. A pokud i oni mají vlastní Size ID, tak stačí, když vám ho pošlou. A jednoduše jim vyberte tričko, co jim bude sedět. Tahle aplikace samozřejmě funguje i offline. To by bylo ode mě pro tenhle díl dotykáči všechno. Já doufám, že teď už nebudu na ulici potkávat takový ty nebohý dvoumetrový namakaný kluky, co mají XS-kový trička. Určitě taky nějaký takový znáte. Moje starší díly dotykáči najdete na mém YouTube kanále. Mějte se hezky a ahoj.